zpívám a tam, kde tuší. Zážitky všední i nevšední se předpokládají. A přízniv se nočního klidu já ze snů ruší. Lokálek přítulnej v senzoru vyhledat zadám. A koktejlek namíchat se špetkou, abych se smál. Všechno bych vykouřil, všechno bych vypil, madam. A vás jako nejlepší barmanku domů si vzal. Jak se dá zvocený, jen ten, kdo zná kouření. Nejlepší koření prodává mouření. Kolej dlouhý a na nich usínám poraně. Průvodčí recepční místenku k spánku mi dá. A když pro mě přijde, já řeknu mu pardon, pane. Ale na prahu rána v kapse už jen drobáčky má. Jak se zdá, nás ocení jen ten, kdo zná kouření. Nejlepší koření prodává mouření. Umřela mi rybička a byla to Evička. Jak se stát nás ocení jen ten, kdo zná kouření. Nejlepší koření prodává mouření. Jak se stá nás ocení jen ten, kdo zná kouření. Nejlepší koření prodává mouření. No tak vidíte, čím vším se dá v naší republice živit. I takovým mouřenínem, úšaty. Teď se s vámi rozloučíme písní, protože my už se musíme rozloučit. Tady odbije 10. hodina a bude definitivní konec. Přesto vlak nejede.
Rozloučíme se s vámi písničkou, se kterou sloučíme na všech koncertech asi poslední 2 roky. K tomuto přídavku je dobrý mít v kapse jednu průkazku. Není to ani občanský průkaz, není to ani řidičský průkaz. Je to prostě průkaz Svazu českých bohemů. Mám 1000 otázek na žádnou vzpomínku, skládám si obrázek, kámen po kamínku. Včerejší produkce šla do bezvědomí, nastává dedukce, co na to svědomí. A už si vzpomínám, já byl jsem na srazu, s kumpány, který mám, patříme do svazu, vlastníme doménu, tak si nás rozklikni, Svaz českých bohemů. Vracím se domů nad ránem, kvalitním vínem omámen, zímek se stále zatáčky, leží se srdce na strašný, hrtky zrazí, brýce stále stavím, lajna požehnám, pro všechny jasný poselství, tomu se říká manželství. Stačí pár večírků společně s bohémy, za kterými se táhnou od školy problémy. V parky je blekota, je kota mekota, dost často hovoříme o smyslu života. Jako je třeba teď, mám 1000 otázek, na žádnou vzpomínku si skládám obrázek. Z těžkých ramížu se, včera jsme slavili svatýho Vyšuse. Vracím se domů nad ránem, kvalitním vínem omámen, zímek se stávají zatáčky, leží se srdce na strašky, vedle mě zvrací, brýce stále stavím, lajna požehnám, pro všechny jasný poselství, tomu se říká manželství. No tak jo. Tak co vy, sympatiáci? Líbilo se vám to dneska aspoň trošku? Nebo to stálo jako vždycky za starou bačkoru? My jsme hrozně rádi, jako zcela vážně, že hrajeme po dlouhé době ve vašem městě, protože u kapel to nefunguje tak, že kapely si vypívají tak, kde hrajou, ale musíte je vždycky od někud pozvat. A od vás Prachatic hrozně dlouho to pozvání nepřišlo, a proto když přišlo letos v létě nebo na podzim, tak mi úplně wow! Podíváme se zase na starý dobrý místo, kde jsme se, jak říkal dáme brácha, mnohokrát nejen poblinkali, ale my jsme se tady mnohokrát strašně moc pobavili. Fakt jsme tady byli aspoň 100krát a doufám, že tady aspoň 100krát budeme, že tady ten skatepark bude dále fungovat a my budeme mít důvod se jezdit hrozně často. Tak vám chceme říct, že jsme rádi, že jste to tady s náma vydrželi v této atypické podobě, protože vy sedíte a my sedíme. Na to prostě nejsme opravdu zvyklí, jako. Chceme vám říct, že na rozdíl od vás, my pijeme. My tady máme drinky, který nám nosí tamhle kolegové ze zadu a proto už jsme trošičku načnutí. Ale proč ne, když tady dneska zůstáváme s vámi až do zítřka, přátelé. Kdo z vás dneska nejde domů? Je tady nějaký sympatiák, který jde dneska domů?
Nemusíte se stydět jako před kamarádama, klidně zvedněte ruku. Ale jestliže ne, tak se opravdu může stát, že se během dnešní noci tady potkáme. My vás prosíme, abyste do nás nešťouchali klacíkama a nedali na nás vaše drinky, jako když uvidíte, že jsme úplně už v prdeli, což se může stát, jako. My si to prostě rádi tady užijeme. Takže, v pohodě. Kdybychom se viděli, že mějte doma, že jste potkali 4 sympatický kluky, všechno bylo v pořádku a budeme se zase na sebe příště těšit. Tak přátelé, nyní to ukončíme. Tady kolegou jsou nervózní. Vojtěch Hlavička, co bych to věděl? 4 sympatický Kamaráde. kluci a já. Vojta Hlavička s náma normálně nejezdí, chyť to s náma celou tady tu letošní podzimní šňůru. My musíme říct, že málo kdo v hostování naší kapely zapadl tak hodně do kolektivu, jako tento Rom. Superprodejná děvka, nic se nedá dělat. Ty šiváku. Dobře, dobře. Tak počkej, zkusíme se chytit toho, kde to bylo. Svět zrychluje svý otáčky, sousedka peče koláčky, hlášen stav nouze nejvyšší a kole volají horáčky. Zástupy českých bohémů vyráží ven do terénu, šablí z kvalitního vína bojovat proti systému. To je moc! Tak jsme se tu všichni sešli, co myslíš o slovo? Na to nelze říct jiné, než svoji toho. Tak jsme se tu všichni sešli, co myslíš o sobě? Na to nelze říct jiné, jinak to nebude. Tak jsme se tu všichni sešli, co myslíš o slovo? Na to nelze říct jiné, co je toho. Tak jsme se tu všichni sešli, co myslíš o sobě? Na to nelze říct jiné, jinak to nebude. Tak jo, to jsou oni, vašich srdcí šampioni. Mějte se krásně, prachatice. Hezký Vánoce, hezký zbytek roku. Tak ahoj.